Toto video pro vás připravila psychologie.cz, největší sebepoznávací portál tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Děkuju za uvítání, dobrý den. V klidu se tady umístěte, přicházíte z oběda. Podřímujte, já vám k tomu budu vykládat, co nám chybí. Ten důvod je ten, tohoto tématu je, že tak, jak se setkávám během let, se opravdu spoustou lidí, klientů, čtenářů, známých lidí na workshopech a podobně, tak za samozřejmě, a sám se sebou v neposlední řadě, tak samozřejmě často přemýšlím a vidím nějaká společná témata, vidím nějaké společné překážky, které se opakují u různých lidí. A začal jsem si postupně jako říkat, jestli některé z nich, některé z těch preferencí nebo vlastností nebo způsobů, jakým přemýšlíme, nemůže souviset trošku více se způsobem, jak dneska žijeme, a ještě specificky, jestli to nemůže souviset nějakým způsobem s tím, kde žije většina z nás, alespoň ve velké části své doby, vidělé doby, a to je internet, jo? Internet, sociální sítě a podobně. A moje hypotéza je taková, že určité vlastnosti našich prožitků, které zažíváme na těch sociálních sítích a které zažíváme na internetu, tak my jsme na ně už tak zvyklí a tak nám vyhovují, že začínáme vyhledávat i od našich běžných prožitků mimo internet. A co víc, možná je začínáme i požadovat od těchto prožitků. Není důležité, jestli za to může internet nebo nějaké jiné faktory. Určitě ten internet je jenom takové ozvláštnění, o kterém chci mluvit. Důležité spíše je to naše nastavení, ty vlastnosti a ty preference, které máme, ať už s tím setkáváním s internetem nebo pochopitelně z jiných způsobů, jak v dnešní době žijeme. Takže jsem se dneska zaměřil, připravil jsem si 4 takové vlastnosti, o kterých si myslím, že je dobré vědět. První z nich. A už máme for. Nečtěte ho, ať se pak smějete. Tak. První z nich je originalita. Respektive naše snaha po originalitě. Naše snaha vyhledávat neustále nové a nové. To je to, co zažíváme samozřejmě na internetu. Kdo chodí každý den na tutéž stránku číst ten týž článek, že? Aby ho pochopil půl roku? Ne. Nebaví nás, přijde nám, že už je starý, přepneme, jdeme jinam. Na sociálních sítích samozřejmě nejtrapnější zážitek, který můžete zažít, je ten, že tam postujete nějaký for a někdo vám k tomu napíše, to je staré, že? A tady tenhle ten pocit novosti, který samozřejmě je příjemný, je to něco, co zažíváme třeba, když jdeme do divadla, je to důvod, proč jdeme do divadla, nebo proč si pustíme film. To znamená, nevíme, co bude, nevíme, co přijde, je tam nějaké tajemství, je tam nějaké dobrodružství, tak to určitě obsahuje tento pocit novosti, který vyhledáváme i ve způsobu, jak trávíme čas s internetem. Samozřejmě důležitý aspekt toho pocitu je ten, že je to poprvé, že poprvé to čteme ten článek, poprvé čteme ten status, poprvé čteme ten vtip, proto se mu smějeme. První láska, že, je vždycky nejkrásnější. I tady tyto přednášky, prakticky, když my jako přednášející na těchto přednáškách si je chystáme, no tak na co myslíme? No tak hlavně, aby to bylo něco originální, něco, co ještě nezaznělo, něco nového. Představte si, když by sem přišel někdo, kdo by povídal o tom, že je třeba jako se učit odpuštění a naději a optimismu a propustil vás, jo, a příští rok by přišel s tím též. Tak byste řekli, no jo, dobrý, to už jsme slyšeli, dále, podávej dál, co tam máš. A je tady na to taková pěkná, anekdota, nevím, jestli ji znáte, že v nějaké vesnici je starý farář, 20 let už tam slouží a ti farníci, tam ti vesničani jsou s ním velice spokojeni, ale až na jednu drobnou věc, že tady ten starý farář každý rok opakuje ta svá kázání, jo? Vždycky oni vědí, že v lednu vždycky přijde to a za rok zase a v březnu zase se vytasí s tímto a za rok to přesně zopakuje.
No a tak po těch 20 letech už těm vesničanům dojde trpělivost a vyšlo delegaci vážených občanů, kteří mu poděkují samozřejmě a v závěru řeknou, no pane faráři, všechno fajn, ale víte co, možná kdybyste jako trošku změnil někdy ta vaše kázání, jo? Je to pořád dokola. A ten pan farář jako tak chápal, jaký ve hlavou a říká, no víte co, já tady 20 let sedím v té zpovědnici. A vy tady 20 let chodíte a říkáte mi o stejných hříších, o stejných pokleccích, o stejných problémech, tak je to pořád dokola. Tak prosím vás, změňte ty své problémy, jo, a já změním ta svá kázání. Takže to je... A protože foru není nikdy málo, a zase jdeme dál. Já už tady tu techniku nechám být. Jsme tam? Jsme tam. To je for, který sdílel jeden můj kolega, mně se moc líbil, tak jsem ho požádal, aby mě ho vyhledal. Protože už před nějakou dobou to sdílel. Pane doktore, necítím se moc dobře. A doktor říká, dobře, tak v tom případě chci, abyste meditoval 20 minut denně, dvakrát denně, cvičil minimálně 30 minut denně, vyhnul se nezdravé potravě, jedl hodně ovoce a zeleniny, strávil hodně času, daleko více času v přírodě a méně času uvnitř. Přestaňte se starat o záležitosti, které nemůžete kontrolovat a vyhoďte televizi. Jo? Zvraťte se za 3 týdny na kontrolu. To je situace, které do jisté míry zažívám se svými klienty občas. A myslím, že zažívá každý lékař, každý psycholog, každý, kdo pracuje s lidmi. Někteří samozřejmě, toto jsou jako, to všichni víme, že všichni jsme to 100krát slyšeli, mnohým z nás to připadá jako banality, tak kdo z nás to dělá v této frekvenci, že? Ale když chcete si pomoci třeba právě u deprese, u úzkosti, u různých psychologických problémů, které souvisejí s tím, v jakém stavu je vaše tělo, tak toto je naprostý základ. Jo. Nikdo neříká samozřejmě, že to je to jediné, to nejúčinnější, ale je to prostě základ, který musíte začít. Bez toho se nedá. A někteří klienti samozřejmě, nebo možná i většina, se snaží, ale ti, kteří jako moc nechtějí, tak ty jsem si tak rozdělil, nejenom teda klienti, ale vůbec lidi, které jako vidíme reakce třeba i v diskuzích různých článků a podobně, tak jsem si je rozdělil do 3 kategorií. Jo. První říká, ano, samozřejmě, jo, toto jsou základní věci. To pro všechny platí. Ale pro mě, jo, jakoby tu originalitu, ten pocit novosti, kterou my chceme po těch návodech, po těch článcích, po těch metodách, my začínáme vyžadovat a uvažovat tak to i o sobě, že ten můj problém je velice originální. Jo? Můj problém je úplně specifický. Jo? Já nemůžu přece být léčen tím, co pomáhá všem. A když se zamyslíte, tak samozřejmě ono je mnohem jednodušší vymlouvat se nebo interpretovat moji neschopnost pohnout se se svým problémem tak, že se ještě nenašel nějaký terapeut, který by mě porozuměl na jedinečnosti, že? Nebo že se nenašla metoda, nebo že já jsem neobjevil vhodnou metodu, která pro můj originální problém bude vhodná, než si říct, jakože mám problém třeba se slabou vůlí, protože nedokážu toto dělat. Že to je první kategorie. Jo? Druhá kategorie lidí, kteří jako na to nějak reagují trošku odmítavě, je, že se natchnou, začnou to dělat, řeknou, no to je vlastně přesně ono, já jsem zapomněla, to už jsem kdysi dělal, tak mi to pomáhalo. Jo? A za chvilku přestanou. Přestanou přesně v tom momentu, kdy opadne ten pocit novosti. Protože tyto lidé, a myslím si, že mnozí z nás, i já, všichni to tak máme, často nebo někdy se nám stane, že zaměňujeme pocit novosti s indikátorem toho, že ta metoda nebo to, co používáme, působí. A v momentě, kdy pocit novosti vyprchá, tak my si řekneme, aha, už to nepůsobí. A v momentě, kdy pocit novosti je, tak si řekneme, no to je výborná metoda. A na tom samozřejmě z tohoto těží celý velké miliardové odvětví, takhle ta pop psychologie, hubnoucího průmyslu.
prezentovat vám něco nového, co chvíličku ten pocit novosti ve vás jako vyvolá. Vy jste rádi, vy máte pocit, že to funguje, protože máte pocit novosti, víš to okorá, víš to není. A není to, vždycky se to ztratí, protože habituace, to je ten proces, který zaručí, že vždycky reagujeme pouze na změnu, nikdy ne na to, když už to, s čím se setkáváme, je stabilní, tak ten pocit vždycky nakonec klesne. A třetí skupina lidí, to jsou takový asertivnější třeba, když se tak jako více dokážou vyjádřit, tak ti řeknou, jasně, to vím, to prosím vás, to jsem četl, doufám, četl jsem o tom tolik věcí, jo, akceptace, jasně, to je základ, jo, to vím. A když se zeptáte, nebo prozkoumáte trošku, dobře, já vím, že víte, ale děláte to, tak jako oni moc nevědí, jo, nebo nechtějí moc odpovídat. Protože se domnívají, a je to zase něco, co si myslím, že si přenášíme z internetového prostoru, který je zaměřen na to, že získáváme povědomí o něčem, získáváme informaci o něčem. A my si začínáme myslet, že ta informace samotná nás změní. Že to povědomí samotné nás změní. Ale je přece obrovský rozdíl mezi vědět a dokážu. No? Mezi mít povědomí o něčem a mezi umět to dělat. Mezi tím, že si přečtu, jak udržovat partnerský vztah, to ještě neznamená, že mám šťastný vztah od té doby, že? Teprve když to provádím, tak mám šťastný vztah. Nebo aspoň možná. Nepomůže mě, když si přečtu, že kouření škodí zdraví. Jo? Který kuřák to nečetl nikdy? To není to, co pomůže, to povědomí. Pomůže to, že něco dělám. Takže myslím si, že velká brzda, nebo tady toto přesvědčení, že pouhé povědomí mi pomůže, že si přečtu o meditaci, že si přečtu o akceptaci, že mi to pomůže posunout. Ano, do jisté míry samozřejmě určitě ano. Ale ta fáze třeba u lidí, kteří nikdy se nezabývali osobní změnou, kteří nikdy se nezabývali nějakým hlubším poznáním, tak poprvé jsou v té oblasti, jsou fascinovaní. Samozřejmě hltáme, čteme, získáváme povědomí. Ale ta fáze přece končí poměrně brzy. No a my všichni vidíme, aha, toto už jsem někde četl a tento to říká jinak, jo, a vlastně tady to je rozpor s tím, co říká ten a ten, a my začínáme takto srovnávat a takto jako tápat v těch různých teoriích a informacích a myslíme si, že pracujeme na sobě. Osobní změna není o tom, co jsme kde slyšeli. Jo. Osobní změna není vyvolávání pocitu novosti. Markantem nebo indikátorem osobní změny není, že jsem nadšený do něčeho. Osobní změna je dřina. Jo, vede právě přes tříbení různých dovedností, o kterých píšeme články, o kterých povídáme, akceptací, uvědomění, odpouštění, pozorování, všímavosti a tak dále. A každý z vás, kdo zkoušel meditovat, a kdo to dělá, třeba dvakrát denně, tak ví, že to je obrovská dřina, jo? Že tam je nuda, že tam je odpor, že tam je spoustu pocitů úplně jiných než těch fajn pocitů novosti. A co se nám děje ještě dál, je, že toto nejenom vyžadujeme od sebe, jako že když máme jako dobrý pocit novosti, že jako se vyvíjíme, ale požadujeme to i od metod. Jo? I od metod pomoci. A proto, a na tom je založeno, jak už jsem říkal, jo, to je spoustu průmyslů, které na tom to vydělávají. Když už ten trend nefunguje, on se onosí, ten trend už prostě to všichni znají, pocit novostí klesne, no tak počet kombinací, jo, trendy pojmů, jako je mozek, počítač, jako reset, restart, nastavení, jo, programování, co to nějak zase spojí do něčeho nového, jo, vytvoří se teorie, která je dostatečně složitá na to, aby vám přišla jako, že není úplně hloupá, ale dostatečně jednoduchá na to, aby to většina lidí rychle pochopila. A tady ten pocit jako pochopení plus novosti, tak vede zase k tomu, že vzniká nový trend. A tak to stále dokola. A poslední takovou připomínku k té originalitě, že paradoxem, který všichni známe, je ten, že čím více originálního chceme, čím více nového chceme, nad určitou míru, tak tím méně toho zažijeme.
Představte si typický příklad, přeplánovaná dovolená. Jo, buď to vy, nebo váš partner, jedete na dovolenou a jeden vždycky má tendenci načíst ty průvodce, naplánovat, udělat itinerář, jo? 10 věcí za dopoledne, všechno, aby bylo originální, nový, to jsme ještě neviděli, tam se musíme stavit. Jaký je to zážitek? Jo? Nic nezažijete. Jste ve stresu, nic se nedaří, už musíte běžet, jenom než někam přijdete. Ten tlak na to zažít co nejvíce nového, zažít co nejvíce originálního, může za to, že vlastně zažijeme strašně málo. Samozřejmě jedná se o přiměřenost. Pokud si nenaplánujeme nic, tak taky nic nezažijeme. Ale to, co vytváří ten skutečný zážitek, který někde na té dovolené pak považujeme za nejhodnotnější, tak je právě to, že jdeme někam mimo ten plán, že si sedneme do nějakého sputky, kam nechodí turisté a tam se něco stane, jo, lelkujeme, děláme něco, co vůbec není motivováno tím zažít pocit novosti. Tam se to stane, že? To zajímavé. Takže tohle je několik bodů k originalitě, které jsem zhrnul takto. Chceme pocit novosti, chceme jedinečné řešení, chceme spíše mít povědomí, znát, než umět, než se obtížně učit, dovednost. To je ono, nechceme se učit, ale chceme číst pouze, jo, seznamovat se s informacemi. Posun zaměňujeme s pocitem novosti. A to je to poslední, to je ta dovolená. Hledání příliš mnoha nových zážitků brání ve skutečně hodnotných zážitcích. To je ten paradox. Bod číslo 2, vytrvalost. Jak jsem říkal, nikdo z nás nenavštěvuje jednu stránku na internetu pořád kola. Všichni víme intuitivně, no, z běžné zkušenosti, že když chceme být kulturistou, tak opravdu jako nestačí 3x si zajít do posilovny, ale chce to tam chodit 10 let možná. Jo? I když ta posilovna nebude úplně nejlepší z možných posiloven. A hovoříme o vytrvalosti. Paradox náš, který zažíváme, je ten, že my chceme něco lepšího, my jsme nespokojeni s tím, co potkáme, a proto zkusíme něco jiného. Zase jsme nespokojeni s tím, co potkáme, a proto zkusíme něco jiného. To je ta naše povrchnost, která přesně kopíruje to, co děláme na těch webových stránkách. Nerozumíme tomu článku, tak místo, abychom si hledali informace, abychom porozuměli, jdeme na nějaký snazší. A paradox je ten, že já skutečně dostat se k tomu hodnotnému mohu jedině tím, že chvilku zůstanu s tím, co se při tom prvním setkání zdá tak nezajímavé. To je paradox, kterým skutečně poznáme hodnotu něčeho. Tím, že vytrváme na přednášce, která je třeba poprvé nudná, tak po třetí, po čtvrté zjistíme, že vlastně něco na tom je. No? Tím, že vytrváme v knize, které nerozumíme, tak jo, po nějakých 50 stranách vlastně zjistíme, aha, to má nějaký význam. Že k tomu, k té hodnotě, k nalezení hodnoty, se velice často dá dostat pouze tím, že vytrváme. A že překonáme to, co je zpočátku nudné, nebo čemu nerozumíme. A to určitě v tomhle tom nás naše internetová zkušenost neposiluje. Já jsem se díval do svého vyhledávače internetového, zkuste si to taky, sečtěte si, kolik navštívíte denně stránek webových. Doma, v práci, ve škole, na mobilu, sečtěte si to, jo? Já jsem došel k číslu z průměr 129 stránek denně, což je 906 týdně. A to mě neživí to, že bych byl celý den na internetu. Představte si, pokud by to mohl být nějaký průměr, jak bychom všichni byli vzdělaní, kdybychom, ne 906 stránek, ale třeba polovinu nebo čtvrtinu z toho, týdně skutečně přečetli s plným porozuměním. Ale to, co my díky nedostatku vytrvalosti děláme, je to, že s jakoukoliv metodou nebo s jakoukoliv radou se setkáme jednou a protože ona nepůsobí a málo která metoda působí na poprvé, většinou ty metody, které jsou skutečně hodnotné, působí až za pěkně dlouhou dobu. Jo, kdo poprvé medituje, zavře si oči, tak nezažije vůbec nic, pochopitelně. A ještě lepší potom je, že my tu metodu ani neskusíme ani jednou, a my se do ní jako vmyslíme, jo, jestli může pomoci.
jsou taky takový lidi, řeknou, toto tomu nemůže pomoct. Jo? Jenom na základě toho, že se myslí prostě do budoucnosti. Jo? Knihami listujeme, vybíráme si knihy podle tloušťky. Čím tenčí, tím lepší. Čím zářivější obálka, tím lepší. Čím větší bestseller, tím lepší kniha. Ale bestseller neznamená, že má hodnotný obsah. Bestseller znamená jenom to, že se nejvíce prodává, pochopitelně. Jo? Hledáme, všichni to děláme, neříkám, že to děláte vy a já ne, všichni to děláme. Jo? Hledáme recepty na jednoduchý život, preferujeme kuchařky, lesklé kuchařky s krásnými fotografiemi, místo abychom hledali knihy o principech. Protože to je to, co jako v komplikovaném životě potřebujeme. Jednoduché recepty samozřejmě nefungují na komplikovaný život. Když víme něco o principech, může nám to pomoci. To znamená, nejsou to ty lesklé kuchařky, je to třeba učebnice vaření. Jo? Kdo viděl někdy učebnici, pořádnou učebnici vaření, tak to není moc zajímavá na první pohled. Jo? A my preferujeme kuchařky. A to též jako potom, když to posuneme ještě dále, tak máme pocit, že nevím, z manuálu na obsluhu pračky se staneme opravářem pračky. Jo? Z manuálu k užívání počítače se staneme programátorem. A to je samozřejmě zase nesmysl. Jo? Abych se stal opravářem pračky, tak musím vytrvat a pračku rozebrat a složit a nedaří se mi a rozebrat novou. A pokud se chci stát programátorem, tak musím programovat a zkoušet to a znova a znova a znova. A k tomu já se domnívám, že naše jako zkušenost nemá moc, internetová zkušenost na sociálních sítích, že nás k tomu moc nepřipravuje. Jo? Že spíše nám dává to sdělení, nefunguje, zkus něco novýho, to bude lepší. Pokud se trošku třeba díváme na rozhovory nebo na rozhovory s úspěšnými lidmi, tak jako často, jako čemu oni atribuují svůj úspěch? Z 90% říkají, já dělám to, co ostatní, jenom jsem v tom vytrvalý. Ale pozor, jo? Vytrvalost je často špatně chápána. Vytrvalost musí být rozumná, samozřejmě. Jo? Pokud bereme vytrvalost pouze jako nějakou hodnotu samou o sobě, tak je to nesmysl. Jo? I alkoholik je vlastně vytrvalý chlastání. Jo? Takže jak já definuju vytrvalost, je, nebo co mi napadlo, je, že vytrvalost je rozhodnutí k nesnadnému setrvání v tom, co jsem poznal, že může být dobré. Jo? Přečtu to ještě jednou. Že vytrvalost je rozhodnutí k nesnadnému setrvání v tom, co jsem poznal, že může být dobré. To neznamená, že pokaždé bude dobré. No? Nebude mě bavit pokaždé, když vyběhnu, pokaždé, když budu meditovat, pokaždé, když se budu analyzovat, pokaždé, když budu se svým partnerem. No? Ale co jsem poznal, že může být dobré. Samozřejmě první teda bod je rozumnost, to je toto. Druhý bod je soulad. Samozřejmě ta vytrvalost musí být v tom, co je v souladu s mými silnými stránkami a s mými talenty. Jo? Vytrvalost v kompenzaci nedostatků a vytrvalost v kompenzaci slabých stránek asi nikam moc nevede. Takže obojí je potřeba. Já zase v jiných přednáškách hodně kážu o experimentování. Samozřejmě, to se nevylučuje. Experimentování je potřeba. Ale abych zjistil, jaké plody mi ten experiment přinese, tak musím v tom chvíličku zůstat, musím chvíli vydržet. Nemůžu se spokojit jenom s tím prvním dojmem, samozřejmě. Musím hledat druhý, třetí dojem. A další atribut vytrvalosti, na který zapomínáme, je ten, že je to vytrvalost, která v nás buduje to, co nás skutečně dělá hodnotnými lidmi. Všechny důležité vlastnosti, etické vlastnosti, řekněme, nebo hodnoty, optimismus, trpělivost, naděje, odpouštění. No, všechno to, čeho si vážíme u druhých, tak vzniká jenom tehdy, když jsme vytrvalí. Jo? Kdy se naučíme trpělivosti? Když jsme na nudné přednášce nebo když jsme na veselé přednášce? Když jsme na nudné přednášce. Jo? Kdy se naučíme odpouštění nebo schopnosti odpouštět? Když se potýkám jako s perfektním šéfem nebo s hrozným šéfem. Všechny tyto důležité osobnostní vlastnosti se brousí právě v tom, že jsem schopný vydržet i v tom, co není vždycky úplně jednoduché. To je vytrvalost. Samozřejmě nenabádám nikoho k masochismu. Jo? Důležité je být přiměřený. Ale lidé, kteří utíkají příliš brzy z těchto
situací, z těchto vztahů, tak samozřejmě tyto hlubší vlastnosti nevybudují. A pak samozřejmě to cirkulární vztah, potom jim chybí a tudíž v příštích situacích nedokáží vydržet, protože nemají tu trpělivost a nemají tu schopnost odpouštět a tak dále. Takže je to velice důležité, velice důležitá vlastnost i pro hlubší kultivaci. Tady je závěr, tady této počásti. Hodnotné nenajdeme při prvním setkání. Nechceme ale druhé setkání, protože první nebylo hodnotné. Je třeba hledat principy, nikoli recepty. Kuchařky nás nenaučí vařit. Nebo ne na takové úrovni, aby to byla úroveň opravdu jako vysoká. Chybí nám vytrvalé zkoušení, jo? Manuál k počítači z nás neudělá programátora, respektive jeho přečtení. Vytrvalost musí být rozumná, musí mít soulad se silnými stránkami, které ale zase objevujeme vytrvalostí. A to je ta definice. Vytrvalost je rozhodnutí k nesnadnému setrvání v tom, co jsem poznal, že může být dobré. A to je to poslední, že nás taky něco hlubšího buduje. Bod číslo 3. Internet. Co je to internet? To je síť propojených informací. Jasných, vzájemně propojených, máme tam ty linky, je to všechno rozumné, ve smyslu jako jasně ohraničené, jasně definovatelné. A mnozí z nás, zase mám hypotézu, že tuto zkušenost začíná přenášet do běžného života a chce takto vidět i sama sebe. No? Že jako chceme se vidět jako nějaký jako prostor jasně vymezených, rozumných, rozumových entit, informací, které jsou nějak jako provázané, dává to smysl, já si kliknu na něco a vynoří se mi z mysli něco jiného. A i vlastně toto chceme i po metodách, chceme, aby byly jasné, aby byly v grafech, aby to byly jasné recepty, bezrozporné, jo? Bez rozporů, jasný obraz, aby nám dávali v několika bodech ideálně. A totéž podobným způsobem definujeme vlastně i jako nějaký posun, nebo zdraví, nebo toto si představujeme, jo? Že kultivovaný člověk, ten má v sobě jasno. No, v tomhle tom smyslu. Ale život, náš duševní život, není síť informací. To je síť zkušeností, síť prožitku, síť zážitku. A ty nemají ty vlastnosti, které mají informace. Ohraničenost, jasnost a podobně. Obávám se a setkávám se s tím poměrně často, že my příliš preferujeme, umíme, obzvláště v naší západní kultuře, žít v tom rozumovém, v tom myšlenkovém a velice málo dokážeme umět žít a setrvat v prožitcích, zážitcích, v tom, co je daleko méně uchopitelné, v impulzech, fantaziích a podobně. Protože oni jsou neohraničitelné, neuchopitelné příliš, nevíme, co bude následovat. Jo? Lidi to, mnohé z nás to jako trošku zúzkostňuje, že nemůžeme kontrolovat tak dobře, jako třeba ty myšlenky. Jo? Nemůžeme se říct A, B a udělám logický závěr. U emocí to tak neplatí. Ale právě to, že velice málo umíme žít s emocemi a s prožitky, tak tím blokujeme svoji změnu. Protože změna je pochopitelně, se děje skrze zkušenosti a skrze prožitky, nijak jinak. Mnoho lidí si představuje změnu, taky třeba pod náporem různé zjednodušující literatury, jakože změna je to, co si, tak jak si změnu vydefinuji. Jo? Změna je to, co si jako stanovím, že bude cíl mé změny. A tak to nějak jako udělám. To je změna. Toto není změna. No? Tak to změna nikdy nemůže fungovat. Změna funguje daleko spíše tak, že ji umožním, že mám dostatečné dovednosti, mentální dovednosti k tomu, abych ji neblokoval. Že umím, to věci zase, o kterých se hodně píše dneska, spousta výborných článků, akceptace, uvědomění, bdělost, jo, schopnost trošku se rozhodnout, jo, kterým směrem ten proud vědomí pustím dále. Pokud toto umím, tak se změna začne dít. Ale směrem, kterým ona jde,
tak o tom já moc nerozhoduju. Já spíše pak fascinovaně koukám, kudy ta změna se ubírá, jo, že, no tak to jsem si nepředstavoval, že takovým směrem jako já někdy půjdu. To je změna. Jo. Tak to změna funguje ve skutečnosti. Změna je daleko méně dopředu naplánovatelná a rozumově ovlivnitelná. Nedávno tento týden jsem měl přednášku a jeden posluchač, a tak jak já mluvím o té změně, a jeden posluchač se mě zeptal, no a vy jako věříte tomu, nebo zažil jste, že se lidé skutečně mění? A já mu říkám, no jako samozřejmě, tak živí mě to, že? A on byl takový skeptický, glovět a říká, no protože já sleduju třeba lidi okolo sebe, jo, je třeba jednou konkrétního, a to byl perfekcionista no, před 10 lety a je pořád. Ale to je právě to, jo? Že pokud my si změnu představujeme jako, že my ji definujeme pro toho druhého, v čem by se měl změnit, a my ji definujeme pro sebe, v čem by se měl změnit, jo? Udělám si analýzu nedostatku a tady by se to mělo změnit, tak to ona nefunguje. Jo? Změna funguje jenom tím, že ji umožním. Gestalt terapii se tomu říká paradoxní teorie změny, ale je jedno, jak to nazveme. Začnu se měnit jedině tehdy, když přestanu vznášet požadavky na svoji změnu a místo toho, díky určitým mentálním dovednostem, změnu umožním. Hodně lidí, když to jako vykládám, to se musí zažít. Jo? Jakmile toto člověk zažije, přestane se toho bát trošku, protože hodně to souvisí právě se schopností akceptace. To znamená rozšíření vůbec vnitřního světa, co v něm může být, čeho se nebojím. Jo? Tak to souvisí s tím, že se trošku té změny přestanu bát, že nevím, kam vlastně bude směřovat. Důvěřuji si daleko více díky tomu. A mnoho lidí třeba řekne na tady toto, no jo, ale to jsem potom jako nějaký pasivní, jo, to jsem jako jenom ve víru jako toho, co se se mnou děje. Vůbec ne, jo. Nejsem pasivní. Jsem aktivní účastník té změny, samozřejmě, jo. Není to jako ve snu, že prostě nemůžu nic dělat a jsem paralyzovaný a něco se děje. Je to pochopitelně, vždycky mohu nějakým způsobem trochu tu změnu korigovat. Ale nemohu ji kontrolovat plně. A to je ten, pokud si uvědomím tento rozdíl, tak to je první krok k tomu, abych změnu umožnil. To znamená, já podstoupím a díky tomu se stávám aktivním účastníkem té změny. A poslední bod tady k té změně je ten, že a to souvisí zase s tou naší preferencí těch informací, toho myšlení, jo, těch jasných propojených bodů jo, myšlenkových, tak jak s tím se setkáváme na internetu. A to je to, že pokud neumím žít v tom prožitkovém světě, v tom zkušenostním světě, v tom méně myšlenkovém světě, to se samozřejmě nedá rozlišit, jako tady končí myšlení, tady začínají prožitky. Ale v tom o něco méně myšlenkovém světě. Tak pokud jim neumím žít, tak samozřejmě nedocenuju hodnotu všech těch negativních prožitků, typu nevím, jsem uvízlý, jo? Zamítám, váhám. A domnívám se, že všechny tyto prožitky jsou jako nějakým takovým nechtěným vedlejším produktem té změny, která se začne dít. A je to právě naopak. Oni jsou často největším pomocníkem té změny. Jo, teprve když do nich dokážu zase vstoupit, dokážu s nimi být, tak jak nám zase terapeutická literatura do nekonečna opakuje, když v nich dokážu být, neodmítám je, dokážu je poznat, tak najednou zjistím, že se někam posunu, jo, něco z toho vytěžím. Co konkrétně, to si nemohu dopředu nikde naplánovat. Teprve ta zkušenost mi ukáže. No? Z té zkušenosti se nějak poučím. Buď to tak, nebo tak. A díky tomu, že dokážu žít i s těmito jako negativními situacemi, negativními prožitky, tak zase tímto změnu přímo umožňuji. No? To je velice důležité si uvědomit. Všechno to nevědění, váhání, uvízlost a podobně. Teprve v nich mohu přijít na to, co dál. Nebo ono ještě častěji, ono se přijde na to, co dál. Jo? A já vlastně zjistím, aha, to je ono. Já to nevytvořím, já to spíše sleduji opět. Bod číslo 1. Změnu nevymyslíme, musíme ji zažít. Ale protože neumíme být v prožívání, to znamená s tou proměnlivostí, s tou nejasností, s tou neohraničitelností, jo? S tím, co nemáme jako moc rádi, tak proto neumíme žít v té změně. A tím tu změnu blokujeme.
protože na ní vnášíme nějaké požadavky. No, změna není to, jak ji naplánuji. Změna není to, co si o ní myslím. Začnu se měnit jedině tehdy, když přestanu vznášet požadavky na svoji změnu a místo toho změnu, tím, že změním ty návyky a způsoby prožívání a určité zásadní dovednosti vnitřní, umožním. A zase je to cirkulární kauzalita, je to dokola. Tím, že to umožním, že se měním, zažiju vlastně ten pocit, aha, konečně se to pohlo, a tím zase piluji ty dovednosti, to uvědomění, tu akceptaci a tu všímavost, která k té změně zase přispívá. Takže zase je to, buď to může být negativní nebo pozitivní spirála, tak jak jsme v psychologii často svědky. Nejsem pasivní, jsem aktivní účastník změny, pokud z ní dokážu poodstoupit a nedržet ji svým myšlením pevně v rukou. No, to je opakovaná zkušenost těch, kteří se nakonec někam pohnou. No, ptáte se jich, a jak jste to udělal? No, já nevím. Jo? Ale udělal to, jo? Protože to, co samozřejmě používal, to nakonec pohlo. Jo? To nebyla náhoda. Jo? Ale nebylo to ani tak, že to dopředu vymyslel a rozdělil do bodů a šel po nějakém plánu. A to obtížné opouštění, zamítání, váhání je nutné. Je to prostředek změny. Je to způsob, jak se posuneme dále. Opět, to není výzva k masochismu, jo? Že bychom si měli hroutit do těch negativních pocitů. Jo? Jedná se zase o to, o přiměřenost, o zdravý rozum. Tak, a poslední část. Taková nejvíce hejtovací, bych řekl, je to, o čem se opravdu domnívám, že je velkým problémem v dnešní době. A neříkám to proto, že bych si tady chtěl honit ego a ukazovat, že jako já jsem vzdělaný a někdo jiný není. A já si myslím, že opravdu je to mnohem větší nebezpečí, než si myslíme, jo, které se děje v naší společnosti. Já jsem to zažil už, když jsem studoval psychologii, tak se kolegové, spolužáci ptali, proč máme studovat statistiku, k čemu nám to je v psychologii, jo? A proč dějiny psychologie, k čemu nám to je, a proč toto, k čemu nám to kdy bude. A teprve teď, jako po 10-15 letech, jako jasně vidím, že ti, kteří se takto ptali a ti, kteří vyšli nepolíbeni těmito předměty a to zase, co si budeme nalhávat, to může být třeba klidně polovina těch studentů, tak ti naprosto nedokážou rozlišit, co je metoda validní, která se dá používat, myslím teď testovací, třeba diagnostická v klinické psychologii, co je standardizované, co není standardizované, jak to poznají. To znamená, respektive, co mohou použít a co ne. To je etická otázka. Jo? Mnozí kolegové, psychologové, vzdělání psychologové, používají podvodné testy. Jo? Obhajují, já nevím, barvy života nebo podobné jako nesmysly. A to jsou lidé s psychologickým vzděláním, prosím. To jsou ti, kteří jako nevěděli, k čemu to bude. A proto jako se to moc nenaučili. Problém je ten, že u vzdělání obecně, tak jak si ho všímám, je ten, že bohužel toto nevidíme nikdy v tu chvíli, kdy tu danou věc studujeme. Vždycky se nám ten význam ukáže až zpětně. No, já jsem taky nevěděl, proč studovat statistiku a proč studovat dějiny psychologie. Teď to vidím úplně naprosto zásadně. Když se chcete rozhodnout pro to, kterou terapii použít, jakou cestou se dát, jestli je to vůbec jako položené na nějakých psychologických teoriích, nebo je to naprostý nesmysl, musíte ten základ mít. No? Psychologie je univerzita, to není jako vědecká, myslím, nebo taková na určité úrovni, není to učiliště. No, náš problém je ten, že my preferujeme, jak jsme si řekli v těch předchozích slajdech, u těch předchozích slajdů, krátké a nové, ale tím, že přečteme jako 500 krátkých článků o 3000 znacích, takové jako ty kratičké webové články, když tím, že jich přečteme 500, tak to nás nikam neposune. A jsme daleko méně vzdělaní, než když si přečteme jednu knihu o 500 stranách, pochopitelně. To, že máme všechno dostupné díky internetu, sebou nese obrovský paradox, že máme na dosah největší moudrost historie lidstva. My se můžeme vzdělat v čemkoliv zadarmo dnes. Ale taky máme na dosah tolik stupidit, které nikdy v naší historii takto blízko nám nebyly. Jo? A opravdu zde hrozí to, co se dá nazvat nějakým hloupnutím společnosti. Protože velice snadno
tomu to uvěříte. A velice snadno tady tyto bludy a tyto jako nesmysly začnete podporovat a jsou fóra na sociálních sítích a už tam běží ty sociální mechanismy, kterými oni se potvrdí, že fungují. A někteří lidé říkají, no tak jako v dnešní době internet, všechno je dostupné, já se vlastně nemusím učit. Jo? Proč se mám učit něco na spaměť, když všechno najdu? Ta odpověď je právě ta, že se musíte učit, abyste věděli, co uděláte v tom momentu, kdy to najdete. Jo? Abyste dokázali tu informaci vyhodnotit. To je dneska klíčová kompetence, klíčová dovednost na internetu, která lidem chybí. Jo? Najít není problém. Ale rozhodnout se, jako stojí to na nějakých základech, nestojí to na nějakých základech, to nám velice chybí. A vidíme, že svět je plný jako laciných alternativ. Jo? Psychologie nefunguje, pojďme dělat toto, medicína nefunguje, pojďme se přiklonit k tomuto. Já vůbec tomu nebráním. Jo? Myslím si, že ano, může to mít samozřejmě své, může to mnoha lidem pomoci. Ale věc, kterou bychom si měli uvědomit, je ta, že nejprve bychom měli znát to jádro, vůči kterému se ty alternativy vymezují. Jo? Nejprve bychom měli znát trošku tu psychoterapii, která údajně nefunguje, abychom jako propadli tomu, že tady tato metoda je ta ideální, je ta úžasná. Jo? Kdo četl, jo? Tady z těch kritiků, těch přístupů té běžné psychologie, té západní psychologie, jak nefunguje. Jo? Kdo četl Freuda, Junga, Ulporta, Maslowa? Kdo četl jako 50, 100, 200 knih? Těch primárních pramenů. No, teprve potom ti, kdo to přečetli a opravdu zjistí, ano, toto není, protože jako, toto jsou mé námitky, ty beru. A toto 99% těchto laciných kritiků nikdy neudělalo, pochopitelně. A v takové situaci bohužel my žijeme a nedokážeme moc dobře rozlišit, co je jakého původu. A jediný způsob, jakým to můžeme rozlišit, není až tak spoléhat se na autoritu, která nám to řekne v dnešní době, protože zase, co to je autorita? Jo? Je to ten, kdo má nejvíce lajků? Je to ten, kdo má nejpěknější přednášku? Jediný způsob, domnívám se, jak si můžeme pomoci, je vlastním, nesnadným vzděláním. Měl jsem takovou zkušenost, ještě kdysi jsem dělal vědu, vědeckou psychologii a dělali jsme tam nějaký výzkum mozku, kde bylo doktorant, já jsem tam jako doktorant, takže ne nikdo důležitý, ale byly tam jako velké kapacity, opravdu jeden profesor, který zkoumal mozek, jeden profesor psychologie, fyziolog, matematik, jo, asi 6 lidí, myslím, že 2 profesoři, jeden docent, 6 lidí se sešlo na takové jedné schůzce, kde jsme si měli domlouvat, jak budeme postupovat. Jednalo se o měření emocí pomocí hloubkových elektrod, jo, které vám zapíchnou do mozku. A jako z jiného důvodu, z důvodu operace, ale když už tam jsou, tak se chtěl udělat nějaký výzkum, jak tam vznikají emoce. A já jsem tam zažil jednu z nejhodnotnějších zkušeností, na kterou dodnes vzpomínám. Jsme tam takto seděli v těch 5-6 lidech, kdy byli, většina z nich byly naprosté špičky, jo, řekl bych, jako top, minimálně top 10 jako ve svém oboru v naší zemi. A teď jsme se jako bavili, jak ten výzkum uděláme. A jeden řekl, no uděláme to takto, zabodneme to tady. A v tu chvíli řekl fyziolog, tak to nejde, to nebude fungovat, protože něco. Jo? A v tu chvíli řekl matematik, no ale to nemůžeme, protože budeme mít tolik a tolik vln a to nikdy nezanalyzujeme, jo? To musíme to omezit. Takže to musíme udělat takto. A v tu chvíli řekl psycholog, to nejde, protože my ten design musíme udělat tak, že se ty emoce musí měnit, jo? Z nějakého důvodu. A my jsme si tam najednou uvědomili, nebo já, minimálně já, ale myslím si, že ti ostatní, jak obrovské jsou naše hranice nevědění prakticky. Jo? Byť jsme dělali všichni výzkum jako v oblasti, o které jsme docela hodně věděli, každý z nás. Jakože uvědomili si takové to sokratovské vím, že nic nevím, jo? Na této situaci. No, že vím toto a kolem je obrovská množina otevřeného prostoru, kde absolutně jako se nelepím. A vždycky si vzpomenu na tuto zkušenost, když vidím, jo, jak teď zase nechci nikoho urazit, jo, ale jak jako účetní a ekonom a já nevím, a učitel jako začne psát články, jak funguje mozek. Jo?
Já samozřejmě nebrojím proti tomu, pojďme se o tom bavit v kavárnách, pojďme popularizovat. Ale pro Boha, jako nevydávejme se za odborníky, jo, pokud nejsme. A to je to, co se dneska děje. A to je to, v čem nám může pomoci pouze nesnadné vzdělávání. Nejenom ve vědě, já jsem tam teď dával vědecké příklady, ale v jakémkoliv jiném oboru. Jo? Pokud nás zajímá buddhismus nebo yoga, no tak si otevřeme skutečně buddhistické knihy, jo? Nebo hinduistické, nebo yogické. Čteme sutry, jo? Čteme védy, základy prostě tady těchhle z těch směrů. Jo? Pak si nebudeme myslet, že tantra znamená, že si jako vzájemně ošaháme s proměnutím, jo, naše intimní partie a ještě nás to duchovně posune. Jo? Potom zjistíme, že je to o něčem jiném. Chesterton říkal, jakože problémem dnešní doby vůbec není to, že ničemu nevěříme. Problémem dnešní doby je to, že věříme všemu. Když si sečtete v naší zemi, zase nic nechci zhazovat, kolik lidí věří numerologii, astrologii, magii, kartářkám, to bude násobně více než příslušníků všech církví tady v naší zemi. To je situace, ve které jsme. A vůbec nechci mentorovat, jakou cestou kdo jít, co si vybrat, ale jsem přesvědčený z vlastní zkušeností, ze zkušeností mnoha jiných lidí, že to, že se začnu vzdělávat sám, velice nesnadně. Proč je to nesnadné? Ze dvou důvodů. Protože nejsme zvyklí právě na tu situaci, že si otevřu nějakou knihu a nerozumím ji. V dnešní době to je velká, velká šleha pro naše sebevědomí. Nerozumím znamená, že jsem hloupý. Zavřu. No ale jediný způsob, jak se stát moudrým nebo chytrým, je to, že té knize porozumím, že? Inteligence není jenom něco vrozeného. Inteligence je právě tady toto. Že se neustále potýkám s obtížným materiálem a snažím se ho chápat. Takže to je první bod, proč vzdělávání je nesmírně obtížné, protože neustále musím být v kontaktu, že něco nevím, něčemu nerozumím, jo? Něco mi je nejasné, něco si musím dohledat. A je mnohem snadnější samozřejmě koupit si nějakou lacinou teorii, která vám všechno vysvětlí, jak funguje. A druhý bod je té obtížnosti vzdělání je v tom, že nevíme, jak nám to zapadne. Jo? Nevíme, jestli je to vlastně důležité pro nás. Nevíme, jak se nám to bude hodit. Protože ta zkušenost, opakovaná i má zkušenost, je, že na to vždycky přijdeme až zpětně. Jak důležitý tady ten obor je. Jak důležitý tady ta znalost je. Málo kdy v tom momentu. Někteří lidé třeba tady tím trochu pohrdají a říkají, no ale podívej, taková venkovská babička, jo? Ta přece ví všechno, moudrá žena, nečetla jedinou knihu. No jo, ale ta venkovská babička, ta žila trošku v jiné době, že? Ta žila v době, kdy se dalo 80% moudrosti předat tradicí, 20% zkušenostmi. Žila v cyklickém roce, kde bylo všechno totéž, v jednoduchém světě. My žijeme v komplikovaném světě. A pokud v něm nebudeme schopni se vyznat díky našemu vzdělání, tak se ho začneme bát. To je to, co se dnes děje, že? Co vidíme kolem sebe. I na aktuálních politických otázkách. Nejsme vzdělaní, nedokážeme si to vysvětlit, proto propadneme nejjednodušší teorii, která se nabízí, začneme se bát a tento náš strach, jo, že věříme, že za všechno může jako spiknutí někde zednářů, tak tento náš strach samozřejmě začneme přenášet i do našeho vnitřního světa. Jo, vnější a vnitřně velice úzce propojeno. Takže pokud se nedokážu aspoň trochu orientovat v tom vnějším, nemůžu očekávat, že budu moudrý a kultivovaný uvnitř. To si nedokážu představit. Možná u nějakých izolovaných mnichů v klášteře, jo, kteří mají to vnější prostředí naprosto izolované. Tak, mě tady vypl iPad. Řeknete mi někdo, kolik mě zbývá času, prosím? Už je 3/4? Jo, tak já už to teda takto ukončím. Aby dal prostor pro otázky. Toto je závěr tady té části vzdělání. 500 článků o 3000 znacích není to tež, co kniha o 500 stranách. Je tady riziko, že společnost může hloupnout právě díky internetu, to znamená nástroji, který byl původně vytvořen jako vědecký nástroj pro vědce, pro sdílení vědeckých informací.
nutnost vzdělávat se je právě kvůli dostupnosti informací. Právě protože vše je dostupné, musím být vzdělaný. Alternativy milujeme, až budeme znát základ, vůči kterému se vymezují. Dnes je nutné být vzdělaný, protože žijeme v komplikovaném světě a potřebujeme se v něm vyznat, tak abychom se vyznali i v sobě, abychom měli nějakou jistotu, kterou můžeme pak cítit i v sobě. Vzdělání není sexy. Jo, je obtížné a jeho význam není hned patrný. Není to navíc ani hodnota, která by byla, řekněme, sociálně nějak příliš uznávaná v naší společnosti, že? Jako, to asi ani náhodou. Takže, co si myslím, jo? Co si myslím, že je třeba? Hledat hodnotné, ne nutně nové. Umět vytrvat je stejně důležité, jako umět měnit a experimentovat. Umožnit změnu větším soustředěním na prožívání a na dovednosti prožívání. Ne přemýšlet o ní. A vzdělávat se není cokoliv číst. Jo? Neznamená fandit tomu, co se mi líbí. To je fanouškovství, to je fajn, to je super věc, ale není to vzdělávání. Vzdělávání to je nechápat, trápit se, namáhat se, přemýšlet, pochybovat, nesouhlasit. Není pravda, že vzdělání je tady jenom pro nějakou elitu z IQ 140 a víc. Jo? Myslím si, že naprostá většina běžných, běžně přístupných, užitečných knih, nemluvíme teď o nějaké super vědě, nebo o tom, že je třeba začít číst Hegela, jo? Nebo Heideggera, ale je spousta knih z každého oboru, které jsou běžně přístupné a s trochou úsilí, většině, naprosté většině společnosti se myslí. No, naprosté většině napříč vzděláním a přípravy. Vzdělání buduje znalosti, ale nejenom znalosti, buduje naše dovednosti, buduje náš intelekt, buduje naši schopnost rozhodovat se o tom, jestli něčemu uvěřím nebo ne. A to je pro náš psychologický posun naprosto zásadní věc. Mění nás tudíž. Samo vzdělání nám ukáže, kudy jít dále. Tak, to jsou body. Závěrečné tady jenom kontaktní údaje na mě, kdybyste chtěli někdo si mě přidat na Facebooku nebo na Twitteru a předám teď prostor pro vaše dotazy. Asi mám poslat mikrofon nebo nemusím? Není třeba. Není třeba. Tak křičte. Ne. Dotazy, připomínky, nesouhlasy. Jak budeme losovat? Tam je dotaz, tam byl. Tam, jo, já nevidím, je tady osobně, musíte křičet, to já nevidím na vás. Povídejte, no. Mě napadlo, jak si můžete být 100%, že ten, kdo vám poskytuje to vzdělání, zároveň sám nepropadl nějaké falešné iluze, nebo sám je dostatečně vzdělaný, respektive to své vzdělání předá. Jak rozlišíte to, že to, kdo vás vzdělává, zároveň není ten, kdo vás zahodčí nějakou informaci, kterou byste jinak považoval za pilnou? Jo, děkuju, super, výborný dotaz, určitě. Myslím si, že jsou dvě věci, které nám pomůžou. Jedna je prostě to vzdělání samotné, to je cyklická věc, to je věc, která neustále potvrzuje sebe samu a rozvíjí sebe samu. Jo? Čím víc jsem vzdělaný, tak tím více chápu, že tenhle ten člověk, co mi říká, je nesmysl. Jo? Takže je to něco, co začíná někde v dětství, ale jako s vlastním vzděláním, jako zase jenom vlastním, určitě vlastním vzděláním. A druhá věc pochopitelně je, že vzdělání není něco, co je tady 10 let. Jo? Má to nějakou tradici, má to prostě, je tady minimálně, já nevím, kdy začneme, jo? Kdy začneme u antiky, jo? několik tisíc let prostě názorů, diskuzí, argumentů, protiargumentů, jo? Kdy ta historie samotná pochopitelně vytříbila, co platí a co neplatí. Takže taky takto. Jo? Máme tady nějaké mainstreamové vědy, nějaké mainstreamové přístupy, a nechci mluvit jenom o vědě, ale máme nějaký tady mainstreamový přístup, který je mainstreamový asi proto, že něco užitečného obsahuje, protože jinak by nepřežil, jo? Tak dlouho. Možná má nějaké chyby, samozřejmě může mít nějaké chyby, ale tak to asi začnu. Jo? Pokud vůbec nic nevím o nějakém novém oboru, typu jaderná fyzika, a zajímá mě to, tak první věc, kam nepůjdu,
do běžného knihkupectví si najít nějakou jako první knihu, kterou vezmu do ruky, to je DNA fyzice. Ale budu třeba se s někým poradit, s nějakým kolegou, který to dělá. Nebo se budu zeptat na fakultu, co by mi doporučili. Jo? Tak zdravý rozum taky si myslím, že trošičku. Jo? A potom, když už o tom něco vím, tak už jsem schopný to asi více rozlišit. Ale samozřejmě algoritmus na to není žádný. A to je největší past, do které se může někdo propadnout na velice dlouho, samozřejmě. Jo. Já, jestli se hlásíte, tak křičte, já vás nevidím. Já bych se zeptala, no. Já jsem úplně nepochopila, že jste mluvil o té změně. Že vlastně účastník změny změnu umožní. Mohl byste mi dát nějaký jako konkrétní příklad, jak jste to myslel? Přichází třeba typicky, může být, přijde klient, který má úzkosti, jo? A mají dlouho, mají leta, přemýšlí o té příčině pořád. Jo? Co za to může, proč to tak má, jak on má načtený ty psychologické knihy, jo? A jestli trauma, nebo toto, nebo nízké sebevědomí, přemýšlí. Jo? A tak co se může stát, já neříkám, že to je zrovna ta cesta, ale co třeba může vyplynout je, jakože on musí pochopit, že to přemýšlení nad tím není ta cesta, která ho posune dál. Protože kdyby ho mohla posunout dál, tak už ho posunula, protože je to chytrý, jako inteligentní kluk, který má třeba dvě vysoké školy, je schopný přemýšlet, jo? Přemýšlení je silný. Takže prostě asi to přemýšlení o tom, o těch všech aspektech a příčinách a důsledcích nebude to, jako co ho posune dál. Takže on musí tu změnu umožnit tím, že přestane dělat věc, která mu brání v té změně. Což je to neustále, ta ruminace, v psychologii se říká, ta ruminace neplodná, to, ten způsob přemýšlení o tom problému, který má. V momentě, kdy to přestane dělat, a to je velice těžké, tak se nějaká cesta objeví, jako kam dál. Často. Jo? Tak třeba takový příklad. Já nechci přetahovat. Honzo, klidně se to tady pojď chystat. To už tady nebude. A jestli bude nějaký dotaz, tak křičte. Poslední dotaz. Tady, já nemám dotaz. Já mám, ano. Já děkuju taky, děkuju. Psychologie.cz. Největší sebepoznávací portál tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Je v něm víc, než si myslíte, stejně jako ve vás.